Ahoj všichni, dneska si posvítíme na odměny a platy vysokých úředníků a politiků. To je téma, kolem kterého se často mlží, takže do toho vneseme trochu světla. My jsme schválili totiž nový zákon, který je z pera Pirátů, který nařizuje, že informace o platech, odměnách vysokých funkcionářů, poradců ministrů a členů dozorčích rad musí být veřejné a musí se poskytovat, když se o ně někdo požádá. Udělal to Blesk. Blesk si požádal například tady o informace o odměnách vysokých náměstků na ministerstvech, takže tady si může každý přečíst, jak to vypadá na které ministerstvu. Je teda vidět, že ta vláda už funguje transparentně, že tyto informace se neutajují. A tady jsem si třeba přečetl, že náš ministr Honza Lipavský, ministr zahraničí za Piráty, tak ve srovnání s některými kolegy působí šéf Černínského paláce Jan Lipavský jako škrt, protože dává moc malé odměny. Tak za toho chválím, že šetříme. Určitě jste sledovali i jak se vyvíjí platy politiků, ty jsou taky veřejné a čistě abychom si připomněli fakta, platy politiků rostly o 12%, předtím byly 3 roky zastropované. Samozřejmě to téma platů politiků je téma i solidarity, protože stát šetří a nastavuje rozpočtově zodpovědnější hospodaření. Například snížil valorizaci důchodů. Připomeňme si, že z důchody to bylo tak, že za rok a půl této vlády ty důchody vzrostly z 15 400 a v červenci už to bude 20 100 pro průměrného důchodce, což je nárůst důchodu za ten rok a půl o 30%. To je opravdu rekordní částka, která je daná samozřejmě tou těžkou situací, ve které se pohybujeme. Jenom v lednu vláda přidala 1370 korun, nicméně teď v červenci to bude 700 korun místo původně plánovaných 1700. Samozřejmě mluvím i se seniory a ty si stěžují, že by to mohlo být lepší, nicméně chápou tu těžkou rozpočtovou situaci, ale myslí si, že by se měli podílet politici stejně a já jim dávám za pravdu. My jsme to projednávali na poslaneckém klubu. Na klubu jsme se rozhodli, že i my jako politici musíme být solidární, protože teď nás čekají ještě další úspory. Čeká nás velký úsporný balíček, kde budou i daňové změny a čeká nás zejména velká důchodová reforma, kde provedeme ty důraznější změny, které jsou potřeba pro udržitelnost důchodového systému. Takže proto jsme se rozhodli, že navrhneme snížení platů politiků o 4%, tak aby se ty úspory promítly nejenom vůči důchodcům, vůči lidem, kteří platí daně, ale i vůči politikům. A tato změna by měla naběhnout od července tohoto roku. Uvidíme, jak se domluvíme na tom finálním řešení v rámci koalice. A mělo by se to promítnout i vůči dalším veřejným funkcionářům, kteří mají stejný základ, čili i vůči soudcům, ale tam by to nebylo formou toho snížení, ale pouze formou zpomalení růstu od 1. ledna příštího roku, tak aby to bylo v souladu s principy, které ústavní soud požaduje pro růst platů. Co nás ale opravdu štve, je, že šéf ČEZu, pan Beneš, si loni vyplatil 35 milionů korun odměnu a průměrný člen představenstva 17 milionů korun odměnu, potom mají další prebendy z dceřinek, samozřejmě mají všichni víc jak prezident, víc jak premiér, nedává to vůbec žádný smysl. A teď, v době, kdy jsme měli energetickou krizi, tak samozřejmě se bojíme, že si vyplatí další obrovské odměny a to my nechceme, chceme, aby se podíleli aspoň symbolicky na tom, že stát spoří a snaží se využít maximum těch peněz pro ty činnosti, které jsou základní, jako je zdravotnictví, sociální systém a tak dále. Takže tady se obrátíme na pana ministra Stanjuru, aby tam udělal pořádek a nastavil tu politiku vyplácení mimořádných odměn přiměřeně tomu, jak ty lidi pracovali a ne, aby měli vyšší odměny jenom kvůli tomu, že byly drahé energie, což je věc, která je pro většinu společnosti velmi nepříjemná. Díky, že jste se dívali na dnešní Reflektor a koho to zajímá podrobněji, tak bych vám rád představil svůj nový blog, který mám na Seznam Medium. Mrkněte se tam, to vysvětluji do větších podrobností.